Takže zdravím vás, milí diváci, u mikrofonu je Woody. A zdravím vás u hry Warface, dneska si dáme Warface pěkně. Chci vám ukázat, o co jde, ta hra je teprve v betě, ještě nevyšla. Ukážu vám nějaký to menu, možná si dáme i nějaký ten deathmatch a... Dobře, uvidíme, takže... Hnedka, jak přijdete do hry, tak tu máte na výběr co-op versus, to je takový to deathmatch, free for all a tak dále. Pak tu máme shop, inventář a klany teda, ok. Dáme si co-op, omrknem to, jsou tady 4 základní mapy, teda jakoby easy, regular, skilled a hardcore. Je to podle obtížnosti, no i když jsem nepochytil, v čem se ta obtížnost liší, ale o to nejde. Jde o to, že tady jsou jen ty 4 mapy, nic jiného. Jako, chápu, je to v betě, ale tak, dobře, ok. Jdem zpět, pak tu máme versus, tady nás to hodí klasicky do browseru, máme tu team deathmatche, pak je tu cosi, storm, nevím co je to, nevím prostě o co jde. Jdem zpět, shop, tak, nevím jestli bych o téhle hře mohl říct, že je pay to win, to si možná ani tak nemyslím. Mám tady asi 6450, můžete to porovnat s mými penězi, řekněme, že za zápas dostanu, já nevím, 500. Takže tu máme potom tady ty crowny, ty dostáváme, já už jich mám 20, ale velmi zřídka, je to za takový, řekněme, challenge. A pak jsou tu teda ty kredity a ty jsou za reálnou měnu a za ty se kupujou takovýhle boostery. A ostatní takovýhle volovinky, takže to je top item, samozřejmě top je to, co stojí reálnou měnu, to jsme nečekali. Tak, pak tu máme gear tedy, jsou tu 4 klasy, assault, ten teda nosí munici, medic, ten má jakoby brokovnice, assault ten má klasicky gunny, pak tu máme engineera. Ten má SMGčka, za tohle hraju nejradši, protože SMGčka miluju a zrovna engineer má Claymory, takže to je úplně ideální, perfektní klasa, doporučuju. Pak tu máme sniper, toho nesnášíme, teda osobně nehraju za snipera, jako jasně, když se to umí, tak se to umí, ale já to prostě neumím, tak za něj nehraju. Takže bychom tady měli gear, řekněme, že já si vezmu toho engineera, primární zbraně, sekundární zbraně, nablízko, tady ten Blockhawk, dává větší damage než ten už, pokud se nepletu, no to je jedno. Granáty, tady to je protipěchotní mina, co to je, no nic. A pak tady jsou speciál, o to nic nejde, tak, outfit, helmy, vesty, rukavice, boty, třeba tady assault, když dám helmy, tak tady má takovýhle šílený věci prostě. Hej tu vy, nechápu, jak si tohle může vzít někdo na hlavu. Já osobně teda bych tohle opravdu si na hlavu nevzal. Třeba tohle bych si vzal na hlavu, to jo. A si můžeme ještě volit stranu. Je tady Warface a Blackwood? Blackwood, ano. Pak je tady Misx, kde jsou ty pay to win věci. A samozřejmě i VIP, booster. Random boxy, no ještě jsem se na to moc nekouk, něco tam bude. A skiny ještě tu nejsou, ale pokud se nepletu, tak je tam nějaká ženská, nebo o co jde. Prostě ženská tam běhá po mapách, já nevím, jestli to jsou vývojáři, nebo o co jde. Ale skiny tady žádný nejsou, takže nevím prostě, asi by to mělo být ve skinech. A teda, omrknem moje inventory. Takže gíry, akorát tady dostanete na začátku karkom, když uděláte vlastně ten training pro soldiera. Pro soldiera a snipera tady je trénink dohromady a pro medika a pro engineera jsou zvlášť, což je velmi zajímavě pojatý. No, jdeme dál, outfit atd. Vás určitě budou zajímat jen zbraně a tak. Takže tady jsem si akorát koupil tuhle zbraň a zjistil jsem, což jsem nečekal, že si tu zbraň musíte opravovat, no jo. Jenomže, podívejte se, mně chybí 2% a chtějí za to $64, takže za 10% chtějí $640 a za celou zbraň 6400, což je momentálně můj stav.
To by mě vymrakovalo. A taky se mně nelíbí, že medic vypadá skoro jak sniper. Prostě, když se kouknete na snipera a na medica, oba mají takovou tu ošusnou kapucu. A tady ta ještě hnusnější. Tak, engineer, moje oblíbená klasa. Tady máme něco jako M5, jako defaultní zbraň. A já jsem dostal za to, že jsem udělal vlastně trénink toho inženýra, dostanete prostě nějakou zbraň, nějakou hovadinu, ještě jsem dostal boty. Víte, outfit, počkat. Tady Silent Shoes, který mě jsou k ničemu, protože to je jak v Call of Duty. Jo a sniper, no, dostanete SVKčko. Makarov, nebo jak se ta zbraň jmenuje, já se v tom nevyznám. Tak, já máme statistiky, ty vám ukazovat nebudu, protože byste zjistili, že jsem naprostá lama. Tak a tady je to nejzajímavější, pozor, milí diváci. Tady máte progres a v tom jsou contracts, kdy máte vlastně úkoly, které si můžete acceptnout, kdy se vám zachce, ale máte na ně třeba 24 hodin. Já jsem blbec, si to neacceptnu, přitom už to mám dávno splněný. Pak tu máme vendors a tady o to jde celou dobu. Vy si před začátkem zápasu vyberete, do čeho chcete vrážet vaše XPčka. Jestli do zbraní, outfitu nebo equipmentu. Což je vlastně, co máte na zbraň a outfit jsou hadry, klasika. Ty se vám potom postupně odemykají, nemůžete si zvolit, kde, odkud to chcete odemknout, prostě mě to začalo tady a pokračuje, jestli mě to bude pokračovat takhle dolů, tak se naštvu, protože brokovnice rád nemám, ale prostě to tak asi bude, to vypadá. Teďka si odemykám tady machine gun grip, první byl reflex sight, teď se mi odemyká machine gun, doufám, že dál se bude odemykat silencer. A pak tu jsou ještě challenge, což jsou challenge. Jo, tak tady si nastavuju tohle. Aha, no konečně jsem na to přišel. Všichni takový nabustovanci prostě tady mají pod svým jménem všelijaký různý věcičky a já jsem nevěděl, kde si to mám nastavit a ono to je tady. Tak dobře, už to víme. Tady dostanete různý ocenění. Sniper Nemesis atd. A budete si vlastně moc dávat svýmu tomu blbosti. Já si to tam nedám, já si tam nechám Bullet Dodger. Pak tu máme klany, no můj klan, Warface klany, jsme 312, super. Tak, kamarádi, podíváme se ještě do options, nevím, jestli vás to bude zajímat, jako co se týče grafiky, no nic moc, jako, nic moc. Že tady máme, pokud se nepletu, tady crosshair docela, jako že si můžete navolit. Tak, Safe House, takže to je taková zajímavá věcička. Zrovna teďka mám snajpera, to jsem nechtěl. Dám si tu inventář, řekněme, že si dám tohle. Engineera. Tak, Safe House je vlastně domeček, kde si můžete zkoušet svoje schopnosti, svoje zbraně a tak dále. Tak, a tahle zbraň, protože ona běží na CryEngineu, což je velice zajímavý a taky obsahuje jednu věc, kterou obsahovala Crysis 3, 2, 1. Schválně, jestli víte, co to je. Nevíte? Já vím, že nevíte. C-čkem si můžu okamžitě ve hře, není to jenom tady v safe house, ale prostě v deathmatchi si navolíte scope, muzzle, rail, co chcete. Jak chcete, kdy chcete. Ano. Co bych tomu ještě dodal? Prostě tenhle, nebo styl téhle hry se podobá spíš víc samozřejmě Call of Duty. Battlefield tady prostě nečekejte. A já z toho mám radost, protože já jsem kotkař, i když to ostatní možná zamrzí, nevím. Já jsem kotkař, mám radši tu rychlejší akci, žádný voloviny, 4-minutový rage a tak dále. I když neříkám, že rage nechytám. Tak. Dobře, tak to bychom měli tohleto inventář menu a tak dále. Já si myslím, že pokud to budeme schopný, takže si můžeme dát klidně deathmatch. No tak dobře, tak tady vám ukážu ještě jak to tady chodí. Dáme si versus, řekněme team deathmatch. No tady tu mapu zrovna já nemám. Full, jsme plní. Tak si dáme třeba
Jo, všude plno. No tak, nenajde se to místečko pro ubohého hráče. Ne. Refresh. No, jsem fresh jak refresh. Pojďte. Dobře, až najdu meč, tak dost. Našel jsem meč a dokonce i na mapě, kterou vůbec neznám. No to je super. Tak, tady máme... Ježiš, oni jsou in-game. No tak vám akorát ukážu ten gameplay. Tady máte věc, kterou si chcete, do které chcete vlastně vrazit své XPčka. Můžete si prostě vybrat, jestli zbraně, outfit, equipment. Nemůžete si vybrat jakou. Já chci equipment, protože si chci odemknout tady ten grip. Dáme join. A až se to naloaduje, tak to skočí do full screenu, protože to je vlastně v prohlížeči a pak se uvidíme. Tak konečně jsem ve hře a hnedka mě samozřejmě zabijou. Doufám, že se mi to nebude sekat s tím frapsem. Ano, jeden 30 FPS, tady tu mapu vůbec neznám, takže budu failit o stopéro, kde je. No a ženská, víte? Ženská. Nevím, kde se tady vzal skin ženský, prostě skiny, tam není nic. Jako engineer mám tady Claymore, hezky to sem šoupnu, i když nevím proč. First kill. Pojďme. Jsou tady prostě klasický klasy na to, aby jsme si pomáhali, nebo jak se tomu říká v uvozovkách tady, protože tady vám nikdo nepomůže. Se mi teda zdá. Jožu. Jsem se leknul. Tak. I konve jsem se leknul. Konvice teda. Co to má být? Konvice! Tak. Myslím, že jsem jim to dobře vysvětlil. Počkat, počkat. Kde jste, hoši? Já ho nezabiju. Jo. Pojďme, tady můžeme pomoct kamarádovi, pokud teda tady nějaký s námi je. Ženská, ženská, ne. Prostě ty ženský jsou úplně OP. Já za to nemůžu. Já na tom nemám sebemenší podíl. Hodí mi tam granátek. Pěkná animace, moc se mi líbí ta animace toho granátu. Vidíte, prostě si dáme tady akok. Ne, to není akok. To je reflex sight, no jasný. Oh, málem se míněl. Ne, já se prostě netrefím, sekundárka. No. Do pytle, to není možné toto. Vždycky se první, druhý, třetí, věřte mi to, jako opravdu. Asi tréma, já nevím, ale vždycky jsem tak jakože dobře umístěný. Ale teďka krásný poslední místo, ale určitě to bude tím, že jsem se připojil uprostřed zápasu, no jistě. Tak jsme to vyřešili, ano. Oh, takže zápas skončil, bylo to velice krátké. Ježiš. Jo, nakonec jsem teda zjistil, že jsem hrál v týmu, kde prostě byli všichni aspoň o 10 levelů vyšší než já. Dobře, takže se nedivte, že jsem byl poslední. Takže, ještě jsem vám chtěl říct, omlouvám se za ten mikrofon, nevím, jestli mě slyšíte nebo neslyšíte, ale já si myslím, že neslyšíte, protože jsem to tady od minula tak velice inteligentně poladil, že nakonec jsem to úplně skurvil. A tak se na to kouknu na YouTube a zkusím to ještě nějak poupravit. A jo, chtěl bych se s vámi tedy rozloučit. Odebírejte, dělejte, co je třeba, co mi udělá radost, co nám udělá radost. Doufám, že i já jsem vám nějak přispěl. No to je prostě jedno. Prostě chtěl jsem říct, že pokud chcete vidět videa z Warface, gameplay, let's play z Warface, nějakou tu kompilaci, která neměla moc úspěch, no to je jedno, prostě lajkujte, abych viděl, že tam je nějaká akce a že abych měl chuť točit dále. Já samozřejmě mám velice málo času, opravdu se omlouvám za můj čas, že já tady mám jedno video za měsíc prostě. Ale já za to opravdu nemůžu, teďka momentálně mám hrozný fofr, je to prostě špatný, ale udělám pro to maximum, když uvidím, že prostě se něco děje, tak budu hrozně rád. A tak teda někdy příště snad se uvidíme, tak zatím zdarec, čau, čau.